Dnešní díl našeho videoblogu bude takový trošku speciální. Dozvíte se, který videoblog na streamu je nejlepší. A taky, co teď dělá Lucka, proč není tolik v blogu, protože není mluvním vozíku, a tak jak vypadá veřejné předání obce Zdislava. Jdeme na to. Jaký je váš nejoblíbenější vlog na streamu? The Best Friend Vlog. A ten Lukáš, to je fakt kuňák do prta. The Best Friend Vlog. Fakt super, nejlepší. Občerstvení zde. Žádný výpadek. Já vám řeknu, jako odborník, je to kravina. Opravdu kontrolá. Protože já to sice odborník a nejsem pánu, takže to bude zavřetat. Ale třeba se stane, že za leto se to může zpravit za tiště. A váš záměr je vlastně ten geniální, aby ho tady pustil ještě. Říkám, jsou záměrně takový kreset. The Best Friends Vlog. Zasedání obyvatelstva z Zdislavy. Ještě se nepoprali. Já to nechci říct, pane projektante, tady byl 8 baráků. Ne, já říkám... Už jste poprali. Ahoj, prosím tě, můžu se tě zeptat, jaký je tvůj nejoblíbenější vlog na streamu? No, tak určitě to je The Best Friend Vlog. Já obdivuju tu blondinu, takovou tu prskatou. Je to fakt jako dobrý. Vtipy, všechno výrazný, nejlepší prostě. Já teda, to bych ní, že si vidíš, ale buď to nedobrý. Lukáš a Lucka jsou fakt bomba, fakt kvalitní video. Podívejte se na to, fakt super, super, super. Můj nejoblíbenější vlog? Asi jde, dobře, jsem. The Best Friend Vlog. Lucka je na vozíku. Ono mi řádně na sebevraždě. To spáchám po maturitě, tak si musím říct. Já ti ho zablokuju. Do prdel. Ono to souhla. I zatáčet, hele, když to vezmeš. Ahoj, prosím tě, jaký je nejoblíbenější tvůj blog na streamu? The Best Friend Blog. Jo, The Best Friend. To není tady nějaký teplo, co? No? No, měl by se schladit teplouši. Co děláš? Fuj, páří se od tebe.